Takže čus. Já tě zdravím u dalšího videa. Máme tady první pořádnou polní práci v sezóně 2021. Na sebou tahám kompaktor Farmetka 800, kompaktomat jejich názvem teda. Můžete už ho znát, už jsem na to dělal video v loni, ale zopakujeme si to, protože opakování je matka moudrosti, na tom není nic špatného. Traktor, ve kterém sedím, je John Deere 8060 R-ko, která má zvýšený výkon na nějakých 380 kobyl. Toho už taky můžete znát z některých videí, hlavně z těch těžkých polních prací. Tady to je vrchní taun. Co si můžeme říct o bádání? Takže jezdím na ruční plyn, rychlost je F13, to můžete vidět tady dopředu, možná, nevím, jestli to vidíte na videu. Pojezdová rychlost nějakých 15,5, 16, jak jde. Mám to stažený tady v monitoru, tam daný nižší otáčky, tam daných 19 pane, aby to nejelo zbytečně rychle, protože se líto s tím víc je kravina. Tak, teď se otočíme. Tak, jedem si do záběru, jezdím na Navi. Signál máme SF1 v tomhle traktoru. Což na tady ty práce stačí. Tak dáme si to do země, ruční plyn. Co se týče ovládání kompaktoru jako takového, tak do pracovní pozice nebo prostě do země opouštím ramenama. Tady. Na jedničce v okruhu jsou ty zadní kola na přepravu a na dvojice v okruhu tak je skládání těch ramen, prostě rozkládání, skládání stroje. Momentálně tady to pole připravuju pod hrách. Ráno jsem byl ještě dloubat pod ječmen. To bylo to pole, který jsem natáčel na něm ten poslední vlog z pole z roku 2020, 8530 John Deere s podrejvákem. Takže koho by zajímalo, jak to tam vypadalo na podzim, tak se může podívat. Práší se pěkně. Jak se říká, ať se práší za kočárem, tak tohle je přesně ončo. To pole už je jetý jednou, protože to byla hrubá brázda, to pole bylo zvoraný. Takže se nejdřív jen tak opravdu zlehka strhla ta brázda, aby to pořádně proschlo. A dneska teda dělám finální přípravu, předsedím. Bývá to rychlé. Díky tomu dělení těch polí, tak je to tady rozdělený. Ale myslím, že tady ten kousek konkrétně nemá ani 30. Má těch 27, tady ten zbytek jakoby, nevím. Nechci úplně kecat, ale myslím, že jo. Tak dáme si tady otočku. Otočku si uberem, tady je právě, hop. Takový důlek. Vedem si to. Učím se takhle v uvozovkách, se říká, na žárovku. Prostě z jízdy do jízdy. Protože to tady dopínu. Kdyby to bylo rovně, tak bych jezdil třeba v objednu. Tam ráno jsem chvíli jezdil ob. Ono se tak trošku líp pro mě osobně točí, ale tím, jak je to, říkám, tady už je to jenom špička na vyježdění, takže
tím takhle z jízdy do jízdy. Jinak, co se týče kompaktoru, jeho složení, tak hned vepředu je zubatý smyk. Zatím je ten válec, ono na té tisné to bude možná vidět, je válec. Zatím jsou dvě řady radliček. Zatím je zase válec, který má takovej zajímavý patvar. A zatím je znova smyk, který to prostě finálně uhladí, urovná. Takový ty třeba, co vzniknou větší hrudečky, tak je to rozbije. Aby to prostě hezky vypadalo. Plus teda tady vepředu, tady, jsou na každé straně dvě radličky, které by měly rozbíjet stopy od kol. Jak tady, jak vidíte, pružiny. Ty jsou na těch ramenou jednotlivých, takže to trošičku kopíruje. Občas je potřeba si to takhle okruhem dotlakovat, aby jakoby se to nezačalo v kluzovkách sklápět samo. A tam se veze osivo, jinak se jem. Ale vedle jezdí Péťa, desečkou, toho zdravím. Samozřejmě taky Barču. No, práce ubývá, jak má. Všecko šlapé. Naštěstí. Jediný co, tak občas se prostě něco šplejste v to zadním válečku. Ať už je to nějaký kámen, nebo kus železné trubky, nebo včera jsem z toho vyndával, podle mě to byl řeznický hák, na který jsem vešel půlky prasát na jatkách, nebo něco takového to bylo. Nevím, kde se to na těch polích bere, každopádně prostě každý rok se tam dají najít dost zajímavé věci. Jo, a na blatníkách mám klasický Saharu, takovou malou poušť. No, jezdíme u Pavlova, respektive mezi Hostouní, Pavlovem a Dolanama, takovým mezi bodě. Máme tady posed. Tam přímo tady z toho pole jsem točil i v loni, z kompaktoru. Tak to bylo kousíček blíž k tomu posedu. Teda. Tak jsem řekl, že když už jsem tady letos znova na tom samém poli, takže si zazpomínáme trošku, připomenem si kompaktor. Nějak jezdím tak nějak jako opačně než včera. Vidíte, že ty jízdy jsou takhle, že dneska jezdím takhle, aby to se aspoň nějak trošku srovnalo. Má se to takhle dělat, že se jezdí jakoby napříč tomu. To prostě jako na druhou stranu než ta předchozí jízda. Právě aby se ten pozemek trošku srovnal. Srovnaly se různý herboly a tak dále. Se ta hlína jako by rozhodne do dvou směrů. A je to pak hezčí. A to si dělá každý tak nějak podle svýho, jak uzná za vhodný. Dneska už je to lepší, já jsem tady jezdil včera, ale je znát každá hodina, nasychá to, se ta sezóna pěkně rozjíždí, všichni vletěli do polí s kompaktorama ze vším možným. Takže jaro už je opravdu tady. Včera, když jsem jezdil tamhle vedle, tak tam vedle jezdili z jiného družstva, je tam pásáka, nějakou osmičku, starší model, takže tam bylo krásně zeleno, John Deere na jedné straně, John Deere na druhé straně, tak to má být.
No, jinak ještě klasický otevřený předek, klimošku, to musí dejt. Bez toho by to nešlo. Jsou krásný zelený triko s jedním takovým special logem, no to asi nebude moc vidět. Ale mi dorazily trička. A tamhle se veze osivo. Náš manipulátor John Deere 3420 s platem. Protože jak jsem říkal, sejme hrách už. Takže jedeme všichni v polích. Do toho jedou nějaký postřiky už. Takže všichni zaměstnanci jsou v poli. Není čas ztrácet čas. Tak. Zase nějak to otočíme. Zvedneme to. No, to je nakejdováno. Respektive teda, abych to řekl úplně přesně, tak je to vyvožený digestát. Ale zní to blbě, takže to je nakejdováno. Máme tady takový pěkný stádo srnek. A to nevím, jestli vy na té kameře uvidíte. Ukáž? Vidíš srnky? Asi nevidíš, ale to je jedno. Jsou tam. To je správný, když jsem ho měl na veznaku, tak nějaký ty srnky musí být. Mají na co koukat, že jo? No, no takhle se tady plácám. Tam záběr 8 metrů, na navigaci hozených 7,8. Protože tím, jak jsou tady také různě ty hrboly a tak to trošku zestuje. Ten kompaktor občas trošku uteče. Není to tím signálem, ale prostě tím, jak je to nerovný, tak má tendenci si občas utíct trošku. Se to musí vykompenzovat. Krásný den. Už se oteplilo, takže jak říkám, nasychá to každou hodinu víc a víc. Tam, kde to ráno nešlo, tak už teďko ne. Jinak, co se týče nějakého nastavování navigace, to je ukázaný přesně v tom videu z toho pole, kde jsem jezdil ráno, čili vlog poslední polní práce roku 2020, už mi se to jmenuje. Je tam 8530 s podryvákem. Kdo by si to chtěl najít a zajímalo by ho to. Když jsem si tady najížděl stopu, tak jsem si to nahrával přes auto B, čili člověk zadá počáteční bod, rozjede se 15 metrů, automaticky se mu potvrdí bod B, jenom si to potvrdí, zapne se tady takhle ten volant, což je řízení. To asi nebude úplně vidět, ale na tomto videu se to povedlo docela pěkně ukázat i, že to je vidět. Zapne se volant, tady se cvakne tlačítko na navigaci a už se valí. To je krásný. Ale asi sice na víkend nějaký deště. Ale tak uvidíme, co z toho bude. Aha, se mi vypnula obrazovka. Tak dobrý, nahrávání běží. Se tady otočíme.
Tak jo. Měl jsem baterku. A už valím souvrať. Souvraty děláme na 24 metrů. Tohle je 8 metrů, takže děláme 3 jízdy. 3x jetí kolem dokola s tím, že tady to pole má takový zajímavý tvar. Tady je dlouhá souvrať. Otočka kolem louky, takhle se objíždí velký obdélník. Pak zase do záru, zase kousíček a dlouhá souvrať podal tam toho pole. Čili je to tady takový zajímavější. Bývá to parádně, už je do druhý kolo. Tady jsem vykoumal, že to vychází tak nějak na to boční světlo tady, když se člověk kouká jakoby dopředu, aby věděl, kde má jet. Nevím, jak to bude vidět z vašeho pohledu, stejně jako ty důležitý koukat dozadu. Ale tak nějak vždycky je dobrý najít si nějaký orientační bod, kam to vychází. Aby třeba člověk zbytečně nevynechával. Za náma. Krásný. No, tady je to takový hodně už na prach. Tady se střídají různý takový jako typy země, že prostě chvilinku je to takhle prašný. Pak je to trošku takhle mokřejší. Pak se člověk přejede o kus dál, zase je to prašný. Tak to sranda. Jo, tady už je to zase na prach. Je to taková zajímavost. Jo, teoreticky některé tady ty souvratě by se daly najet na ruku, najet na navigaci a jezdit na navigaci, ale mě to baví takhle. Hlavně občas třeba je potřeba si vyjet, nebo třeba když je někde nějaká větší díra, tak ji zahrnout, otočit se třeba, jako dělat kolečko nebo něco. Takže já si to jezdím na ruku. Tady pak v tom růžku budou odjíždět. Co si natočíme pak něco z cesty, vidím. Mám tam ještě nějaký další záběry. Uvidíme, jak to z toho vymyslíme. Tak zvedneme si to trošku. Já se tady v tom růžku pak ještě otočím. Samý tady. Pak tu třetí jízdu se otočíme do protisměru. A hezky to vyberem. Tak. Tohle se taky práší za větrolamem. Jinak zdravím Tomáše. Čus. Kluky z Traktorka Videos, Aleše a Ondru, Lukas Agro, všichni už určitě taky válčí na polích, takže budou nějaký videa i u nich. Tomáš ten bude určitě sejt, jak už to říkal ve videu. Nevím co, kluci další. To pěkně. No, tady třeba byla taková díra, protože to je také klikatý. Ten člověk do toho musí nějak nahnat smykem tu hlínu, aby to zadělal. To byl právě tady ten případ.
prostě potřeboval tam tu hlínu natlačit. A zamázal to za sebou, pěkně, na čisto, aby se do toho hezky sejít a nebyly s tím pak nějaký problémy. Samozřejmě teda sečka má přípravu, že jo, to... A tam má ještě disky, dvě řady, ale... Přece jenom disk versus radlička, něco trošku jiného. Krásná prácička. Vychází Janky. Tak to práší pěkně. Byť furt je to ještě nic, ale aspoň už je nějaký prach trošku vidět, že je to trošku naschlý. To není mokrý bláto. Tak zpovalíme si. Si to mírně zvedneme ramenou. Točíme. Já už jsem také rovně zase ramena dolů. Nebo mám nastavený doraz. To jsem neříkal, ale... Čili to funguje na cvaknutí. Dáme točku kolem posedu. V úvozovkách teďko jsem to mohl vzít jakoby rovně, ale potřebujeme, aby ty souvratě byly tak nějak přesný, protože se podle nich zvedá sečka. Takže točím to tam jde. Já vám sem asi hodím pak nějaký další záběry zvenku a ještě se vám vozu až pojedu spole někam dál, nebo uvidíme, co čas přinese. Tam nás to ještě zavane dneska. Tak jo, máme tady menší časový posun. Já se vydržívám ještě sem dám něco z dopravy, z přepravy domů. Všechno máme. Takže valíme směr domov, volí směr farma. Tady ještě dodělával takový ty kousky naše malý. Já jsem si tady motal rukama. Ne. Tak budem se tam spát. Policajti, jak jsou slušní. Takže díky hodnému panu policajtovi můžeme mazat dál. Tady je nejhorší to, že to jakmile člověk s tím traktorem jednou zastaví, tak už se tam blbě dostává. Jsme ve velkém přítočně. Tady odbočíme doprava, doleva. Přemýšlím dál. Teď se dáme doleva na Dolany. Pak směr Hostoun.
sem. Tady je pěkný opárek. Ještě ten prach, co šel ode mě, se to přesunulo sem. Nádhera. No nic, jelikož už mi to píše, že dochází baterka, tak se s vámi rozloučím. Díky mému sledování, budu dát za každý like, odběr, pokud seš tady novej, taky za odběr, nebo pokud ho tam ještě dole nemáš, a zvoneček, aby ti další video neuteklo. A společně se uvidíme u dalšího videa. Takže díky a čau.